Johano, jak se stalo, nebo proč je sex takové tabu, když na něm závisí přežití lidstva? To je skvělá otázka. Částečně to podle mě souvisí s nějakým církevním hnutím a snahou potlačit ten sex a sexualitu a nějakou svobodu lidí projevovat se tímhle způsobem. To se samozřejmě mění. Dneska už ani podle mě křesťani většinou nekoukají na sex jako něco hříšného, ale jak se musíme toho myšlení tímhle způsobem zbavit a naučit se o tom sexu otevřeně mluvit. Mně přijde hodně vtipný, nebo ani ne vtipný, ale zajímavý, že Češi a Češky tady jednu dobu měli prostě úplně všude v reklamách, třeba nahý prsa, ale normálně se pobavit o tom, co nám sexu vyhovuje nebo nevyhovuje, pro ně vlastně bylo náročný. Taky jsme se to odmala neučili, protože naše rodiče to třeba neuměli a doma to téma bylo tabu, ve škole třeba bylo tabu, mluvilo se o něm jenom nějak vulgárně a teď teprve hledáme ty cesty, jak to změnit. Mm -hmm. Já musím říct, že na dnešní rozhovor se hodně těším. Milí neurazitelní, vítejte u dnešního v Stolu pro tři, jsme moc rádi, že jste si k nám přisedli. Já jsem Jardej Rák a v úvodu moc děkuji všem, kdo mě podporujete na herohero.co, neurazitelný. Moje dnešní pozvání přijala zakladatelka organizace Koncent Johna Nejedlová. Johano, vítejte u Stolu pro tři. Děkuji moc za pozvání a zdravím vás i, i hosty. Pojďme se vyhned na cestu, Johano. Jste krásně zmínila, že, že ten sex moc nevíme, jak o něm mluvit, rodiči nevěděli, jak moc o něm mluvit. Děláte programy na školách, tak co mladé zajímá nejvíc na sexu? <laughs> Musím říct, že mladí jsou hlavně podle mě nadšený z toho, že se vůbec o tom sexu s nima někdo chce bavit a že můžou klást nějaké otázky, můžou vyjadřovat svoje názory a postoje a zjišťovat, co si myslí jejich spolužáci a spolužečky v nějakém bezpečném prostředí třeba, který je nějak ohraničený a, a, a je tam třeba nastavený pravidlo, že se sami sobě neposmíváme a, a bereme názory ostatních uh, vážně. Co je zajímá nejvíc, je to hrozně různý. Uh, jako, Někdy se děti zajímají o nějaké konkrétní praktiky, jak se asi můžou dělat. Někdy třeba nevědí, vědí, že existuje lubrikační gel a nevědí, jak se má použít, protože jako jak by to vlastně měli vědět. To se, nevím, a někde se to dá dohledat. A někdy je zajímají věci týkající se vztahů, na který se taky jako... Který podle mě hodně souvisí s tou sexuální výchovou, jsou u ní nezbytně důležitý, ale často se na ně zapomíná, jak poznat, že je tohle dobrý vztah, jak se rozejít, podobné věci. Mm -hmm. A dá se nějak říct, kdyby měla začít, nechci tomu říkat sexuální výchova, ale kdyby třeba rodiče měli začít mluvit o těchto věcech doma? My se hodně snažíme pracovat i s rodičema. Nedávno jsme vydali třeba knížku, která se velmi dobře. Prodává, to se jmenuje uh, Děti to chtějí vědět taky. Mm -hmm. A ta knížka je určená pro rodiče všech věk, uh, rodiče dětí všech věků, ale je ideální si ji pořídit ve chvíli, kdy to dítě třeba teprve čekáte, protože sexuální výchova není jenom o tom, že se pobavíte s dětma, o tom, jak má vypadat sex, jak nechytit pohlavní chorobu a uh, jak třeba umět říct ne. Ale je o tom, že ty děti vedeme k tomu, aby věděli, že jejich tělo je jenom jejich, už od malá. Je to třeba důležitá prevence nějakého zneužití, protože ty děcka, když vědí, co si k ním nikdo cizí nemá dovolit, tak se vůči tomu měj vyzradit nebo to třeba umějí svěřit svým rodičům, když se jim něco děje. Učej se mluvit o svém těle. No, a jak už jsme to vlastně nakousli, proč lidi o sexu často nemluví, tak často ani nemají ten jazyk. Ono, když doma říkáte tam dole, <laughs> tak je pak jako těžký někomu vysvětlit, co se vám děje, nebo hm, co byste chtěli. vytvářet. to je nějaký problémy třeba u lékařů. Že jsme se setkali s tím, že někdo říkal, že měl hm, nějaký kožní problém. Byl to zrovna muž, který nám vyprávěl, že měl jako kožní problém kde na penisu, ale nebyl schopný vlastně zajít za svojí doktorkou a říct tý, co má za problém, protože neuměl, nebyl zvyklý říct penis, říct, že tam má nějakou vyrážku a vlastně se styděl. A to je problém a může to způsobit zásadní zdravotní problém. Mm -hmm. Proto je prostě důležitý už i děti víc k tomu, aby uměli pojmenovat svoje pohlavní orgány nějakýma správnýma výrazama a, a, a věděli, jak třeba se svým tělem nakládat a říct, že se jim něco nelíbí. Mm. Mm. Ještě mi k tomu přijde důležitý, mm. že často mají rodiče pocit, že jejich děti jsou na některé věci ještě malí a neměli by se o nich dozvídat. Problém je v tom, že když se budeme snažit počkat na to, až budou podle nás dost velký, tak jim ty informace předá někdo jiný A mm. možná je lepší, když dostanou nějaký komplexní informace v té podobě, který my si přejem, aby byly, než když je dostanou od uh, sousedovic synka, který to slyšel od svého staršího bráchy a <hý> předloží to jako nějakým vulgárním a zmateným způsobem, který pak i ty děti může nějakým způsobem třeba děsit. To mi trošku nahrála na další otázku, Já jsem se chtěla zeptat, že jsou rodiče, kteří tak nějak čekají, až, až vyzjistí první zkušenost toho dítě a pak si říkají, tak a teďka zasáhneme. Tak v tom řadu to asi nebude moc dobrý přístup. Jako no, tak. To, to už je docela pozdě většinou. A? Ono, je třeba i dobré uh, si zjišťovat, co ty děti už právě vědí, co je zajímá, a na to, na to reagovat. Uh, nebo někdy mají třeba děti už malý zvídavé otázky, uh, které můžou znít i třeba volgárně. Uh, nevím, můžete ptet, co to znamená někomu kouřit, mm -hmm. než jsem mluvit takhle. <laughs> Což ale nezbytně nutně třeba nemusí znamenat, že pětiletý dítě už má nějaký informace o orálním sexu. Třeba to jenom někde slyšelo a vy se doptávat, kde k tomu přišel, to <laughs> kdo to říkal, proč to říkal a z toho vlastně se dá vyzjistit, o co jde. Nemusíte zrovna přistoupit k tomu, že začnete vykládat detaily o tom, jak vypadá nebo nevypadá orální sex, ale můžete si říct, že je to něco, uh, co se týká věcí, které dělají dospělí a dá se to říct si nějak jinak a probereme to někdy, až budete větší. Mm, to byla moje další otázka, jak, jak, když teda dřív jsme neuměli se bavit o sexu, tak si to teď to umíme trochu líp, tak jak se bavit o sexu? Třeba právě s dětma, který, když přijde teda, to, to je takový trošku extrém, doufám, ale... <laughs> no, tak není to úplně není. výjimečný, jako slyšej děcka tyhle slova. A, pravda, no. a myslím, že je vlastně jako já to bych to považovala za výhru, ve chvíli, kdy se dítě na takovou věc zeptá. Protože mm -hmm. to znamená, že k nám má nějakou důvěru. Mm -hmm. Nebo že nás považuje za uh, lidi, kterým může položit otázky, které můžou být něčím zvláštní a, a nebojí se. Jasně. No. Uh, jako důležitý je si uvědomit, že na všechny otázky třeba ten rodič není vždycky připravený odpovědět, což je úplně v pořádku. A je důležitý si v tu chvíli říct. Um, Super, že se na to ptáš. Já na to teď nemám odpověď. Jsme v tramvaji, potřebuju si tam promyslet, budu to promyslet, to říct někde jinde, ale pak se k tomu vrátit a rozmyslet si, jakým způsobem to tomu dítěti chceme předat, co si myslíme, že je zrovna teď jako nejdůležitější, ale je důležité se k tomu vrátit, aby, aby vědělo, že to nebyla nějaká otázka, kterou si nemělo dovolit, že je to něco, co, co mu zodpovíte. Jo, nezahrává to do auta. Promluvíme se o tom později, pak už ticho popěšně. na to, na to tak nějak. No, vy už jste tady zmínila ty uh, alternativní zdroje, ze, ze kterých se třeba děti můžou dozvědět uh, o nějakém vůbec existenci a, a průběhu sexuálního chování. Uh, takový ty starší kámošky, to je možná, nebo spíš jako bych se chtěl zeptat na to, když už teda dojde na to, že načerpá informace z nějakého takového zdroje, tak jaký jak to pak může mít třeba dopad? Jestli máte zkušenosti tak u těch starších kámošek? Když to, to... No hlavně ty informace jako jsou dost často nepřesné. Já si Aha. třeba vzpomínám na svoje první informace o sexu a myslím, že to mělo spousta lidí dost podobně Dost často baví se ptát lidí, kde, kde vy jste no. se poprvé dozvěděli o tom, co je sex. Já jsem se to dozvěděla přesně od sousedky Jitky, která mi to řekla o prázdninách mezi první a druhou třídou ve chvíli, kdy mi řekla, že neexistuje Ježíšek. Aha. Což byl první šok. A druhé je, že mi řekla, uh, že sex vypadá tak, že muž zastrčí penis ženě do vagíny a nějak ale použila nějaký zprostý výrazy a pak mě naučila jednu zprostou písničku. Aha. Uh, vo Anče na, na střeše nebo yeah. <laughs> a, a, a pro mě to bylo jako vlastně dost děsivý. Neuměla jsem to představit. Měla jsem pocit, že to musí bolet, zní to nepříjemně. Um, přijde mi... Že se hodně často zapomíná, když se mluví o sexu s dětmi, jim vysvětlovat, že je to něco, co můžou dělat jenom dospělí, ale že to dělají, protože je to příjemný. Mm -hmm. Jakože k tomu přidávat i, i a dělají to lidi, kteří se třeba mají rádi. Přidá, jakože k tomu chybějí ty informace, které se právě týkají těch vztahů a něčeho pěkného, nějaký intimity, která se samozřejmě na popsat nějakými slovama pro ty dětská, pochopitelnýma, ale jako neredukovat to jenom na ten sex jako takový Přijde mm -hmm. hodně důležitý. To jste teda měla pěkný kombo, musím říct, <laughs> ježíšek a tohle. Mm. Myslím, že dnešní děti už asi nevěří na ježíška do, do uh, prázdninového druhé třídě, ale no, něco nedrželo dlouho. To, co tady občas slyším za příběhy, tak je to klidně možný. Jako, uh, argument štěnětem a tak podobně. Ale dobře, to jsou kamarádky, co třeba nějaká, řekněme, popkultura jak to tam to vypadá? Uh, myslím, že dnešní rodiče mají docela štěstí, že ta popkultura už je trošku jiná, než byla taky za nás. Mm -hmm. uh, vzniká spoustu zajímavých třeba filmů a seriálů pro teenagery, uh, který popisují ty vztahy a sexuální vztahy komplexně. a Myslím, že můžou být nějakým dobrým vzdělávacím nástrojem. Přijde mi fajn, když se třeba na to rodiče koukají s těma dětma mm -hmm. a pak si s nimi o tom můžou popovídat. Uh, a my jsme měli, jako já si vzpomínám, že náš film o sexu byl Prci, prci, prcičky. Jako to je vlastně příšerný film no, no, pro, pro získávání informací o tom, jak můžou vypadat vztahy a sexuální vztahy. A, tak přijde mi, že teď. Je ta nabídka mnohem lepší. I třeba Česká televize m, měla několik pořadů zajímavých pro mladý lidi o tomhle tématu, ale je to spíš už pro ty jako náctiletý. Mm -hmm. Pro ty mladé děcka, pro ty malé děti my ještě moc těch popkulturních zdrojů nemáme, máme nějaké knížky. Ale třeba ve Skandinávských zemích jsou i kreslené seriály, který jsou v tomhle ohledu vzdělávací, třeba právě s důrazem na to um, zneužívání těch dětí. Jakože to je extrémně důležitý o tomhle tématu s ním mluvit, protože, um, jako, uh, protože uh, asi 8 malých dětí má tu zkušenost, že je někdo zneužije a je to často někdo blízký a proto je potřeba, aby věděli, že prostě jsou věci, které si k ním někdo nesmí dovolit. A třeba ten seriál, který já jsem považovala, viděla a přišel mi jako hodně inspirativní, byl hodně explicitní. Tam prostě malýmu chlapečkovi ukazují, že strejda mu nemá šahat na penis a on nemá šahat strejdovi na penis, protože prostě čtyřletýmu dítěti se to musí říct tak, aby to pochopil, protože když to budeme hálit do nějakých tajemných hávů, tak to nepředá tu zásadní informaci, že kdyby se někdy něco tak vyhodilo, tak to má jít říct rodičům nebo někomu jinému. Já mm -hmm. jsem se zrovna chtěl zeptat, jak to přesně v tom seriálu předávají, protože mi vytrvala taková scéna, že by tady ta víc něco, jako. e, tak to mě trochu vyděsilo. Ale, a... Byli to kreslený lidi, kteří vypadali jako lidi. Že to fakt mus nemůže to být, mm, nemůžeme počítat s tím, že když použijem nějaký postavičky, které nejsou lidský, že si to ty děti pochopí, že se to týká toho jejich konkrétního těla. Jasně. No a teď je čas, abych já šel s pravdou ven. Co když se člověk dozví o nějaké sexualitě, až když někdo do třídy přinese porno? No, ale přežil jste to. <laughs> jo, tak přežil jsem to, ne, že by mě to nějak to, ale Přece jenom tam pak byly věci, které jsem si říkal, tak fungují ty vztahy takhle, nebo mělo by to být takhle, že neřekl bych, že porno je úplně ukázka toho, jak vypadají vyvážený, mil, radostný, milostní vztahy. Tam je to spíš o tom, že teda vždycky instalatér přijde a, a vůbec neopravuje pračku. No, uh... Podle mě to i součást třeba nějaký mediální výchovy, to, že se bavíme o tom, že jako, přijde mi důležitý se bavit s mladýma lidma i o tom pornu jako takovým. Mm -hmm. V ideálním případě by měli právě dostat ty informace dřív, než se setkají s pornem, aby věděli, že sex prostě může vypadat různě, ale dělají ho lidi především proto, aby jim to bylo příjemné, často to dělají lidi, kteří se mají rádi, to třeba v těch pornofilmech úplně chybí tady ten rozměr, mm. a měli by rozumět tomu, že to je film a ne realita. A to teda se podle mě netýká jenom dětí, <laughs> <laughs> spousta dospělých s tím má problémy. Uh, jako uvědomit si, že ty scény jsou nahrané tak, aby vypadaly dobře na kameru, hrajou tam lidi, kteří mají... Mm, těla, které úplně neodpovídají běžným standardům. Třeba nějaká část mužů se necítí dobře se svými tělama ve svých tělech, protože prostě vypadají jinak než těla těch pornoherců. Pornoherci mají prostě nadměrně velký přirození, zatímco běžný lidi ne. A, i ženy, které se koukají na porno, tak taky mají nějaký zkreslený obraz o tom, jak by měly vypadat Ženy a prsa, a je to vlastně smutný, když se pak s tím porovnávají. Obzvlášť, když jsou ty děti malí a nemají porovnání s nikým jiným a nic jiného nezažili, tak to pro ně může znamenat nějaký tlak nepříjemný. Taky se ukazuje, že díky tomu, že se mladí lidi koukají hodně na porno, tak třeba pokládají některé praktiky, jako třeba anál, za jako něco, co by mělo být běžnou součástí sexu A já neříkám, že to nemá být, být, být. Může to být součástí sexu, ale rozhodně to nemusí být povinností, když je vám 16. Že jsou věci, které je dobrý si rozmyslet a, a vědět, co chceme dělat, jak to chceme dělat, a že to taky nemusí vypadat přesně tak, jako v tom pornu. Hmm. Jenom napadla taková myšlenka ve vztahu k těm věcem, o kterým se budeme bavit za chvíli, že. Uh, jsem si uvědomil, a teď teda přiznávám, že občas na to porno taky koukám, že by tam nebyla moc jako scéna, kdy uh, to k něčemu směřuje a teď někdo z nich řekne ne a jdou každý po svých a řeknu si, že to tak naschledanou. Asi by to úplně nebyl jako by nejzajímavější porno To uznávám. Ale vzpomínám, že na střední škole se moje kamarádka koukala, nebo byly populární takový ty videa, kdy někdy videa, kdy někdy někdo zastaví uh, holku někde na ulici a snaží se jí přemluvit, aby s ním měla sex za peníze. Mm -hmm. Takže ta moje kamarádka si vždycky platila ten to pokračování, <laughs> <laughs> aby viděla, jestli se teda nechala nebo nenechala přesvědčit. Yeah. Samozřejmě tam nikdy nebyl díl, kdyby to nevyšlo, protože to asi není zajímavý materiál na porno. Ale mm -hmm. uh, i v tom pornu by podle mě ani nezbytně nudně nemuselo být, že ten člověk řekne ne, ale mohlo by tam být, že se jako navzájem ujišťují nebo ptají. Mm -hmm. V tom pornu se s tím jako počítá, že všichni se vším souhlasí vždycky. Nebo tam chybí uh, to, že by si někdo bral kondom. Mm -hmm. Nebo takový jako běžný interakce, který u sexu se dějou. Že se člověk jde napít, že se zasmějete. Jakoby je to... Nebo že přijde instalátor a opravdu opraví pračku. tak občas v reálu zafunguje. Ještě přijde a řekne, že to nejde opravit. No. <laughs> přesně. No, já jsem zvědavý, kam nás dnešní rozhovor ještě zavede. Ale když jste zmínila tu sexuální výchovu i ve vztahu k tělu, nejenom třeba k tomu, že tělo je jenom moje, ale tak si říkám přesně i to, to poznání vlastního těla. My třeba za, za, pracujeme s tím, že těla jsou různý. To je jakoby Hodně holek i hodně kluků mají prostě problém s tím, že to jejich tělo nevypadá jako v tom pornu a je fakt dobrý mít nějaký prostor. Si to zvědomit, že to je nějaký určitý typ zobrazení lidského těla, který neodpovídá standardům. A tam my to neučíme přímo v rámci jako sexuální výchovy, ale určitě by mladí lidi měli mít informace o tom, že je dobrý začít poznávat svoje tělo a vědět, co se nám líbí, abychom to mohli říct svým partnerům třeba. Jakože to je nějaká důležitá část té sexuality. Mm -hmm. Právě třeba trošku přijde, že tím, jak to svoje tělo neznáme, takže se to pak hodně do těch vztahů propisuje. Že se to třeba propisuje i v tom smyslu, že spousta lidí ani neví, jakou jakou rozkošin to tělo umí přinést a tak, že pak i ty vztahy jsou zbytečně takový jak řekl, podstřelený nebo něco takového. Tak si by i tohle mělo být tou součástí? Já si myslím, že jsme, asi ještě nejsme u toho, že by se tohle to mohlo učit ve školách, ale uh, třeba jsou knížky pro dospívající, kde se o tomhle mluví. Já mám třeba hrozně ráda knížku, která mi přijde teda uh, zajímavá i pro dospělé. Já jsem se tam třeba taky dozvěděla něco nového, je to knížka Aha. pro kluky. <laughs> Jmenuje se uh, Respekt, vydala to Paseka. Mm -hmm. A je to knížka pro dospívající kluky, která právě ale jako hodně popisuje věci týkající se holek. Um, je to knížka, která je otevřená v tom, že počítá s tím, že lidi nemusí mít heterosexuální vztahy, že můžou řešit svoji sexuální orientaci nebo jistý. A třeba tam přesně jako je um, um, se hodně. Čas, části věnuje tomu, že je důležitý, aby člověk proskoumával to svoje tělo a zjišťoval, co se mu líbí a jak se mu to líbí. Hmm. Nebo mi přijde i důležitý zdůraznit, že to, že se na někdo na něco kouká v pornu a líbí se mu, to neznamená, že to musí chtít dělat v reálném životě, že to jsou dvě oddělené věci a že jako fantazie nutně není realita. Hmm. To je zase zajímavá myšlenka, protože jsem četl jednu studii, že vlastně na jednu stranu znásilnění nebo jako přemožení od, od muže třeba pro ženy, že to je poměrně silná erotická fantazie, ale skoro žádná by to nechtěla zažít. No, to, <laughs> to jsou totiž dvě úplně rozdílné věci, protože Aha. v té fantazii to pořád děláte vlastně dobrovolně. Nebo hmm. i když uh, to lidi dělají v, nějakým, v rámci nějakého roleplay, tak tam je ta důležitá součást, že jste se na tom dohodli a děláte to, protože jste na tom dohodnutý a vy jste k tomu dala souhlas, ten druhý člověk s tím taky má nějak souhlasit nebo musí souhlasit a máte to pod kontrolou, můžete to zastavit, což jako bohužel to reální znásilnění je vlastně něco úplně jiného. Hmm. Bohužel ten dětský věk není krásné období, kterého by se nějaké sexuální obtěžování netýkalo. Jakou má třeba nejčastější podobu, nebo to, s čím se vy nejčastěji setkáváte, že se děje? Často si lidi představují znásilnění, jako že ho spáchá někdo cizí, kdo na někoho prostě vyskočí v podchodu v noci. A to je bohužel jenom, jenom jako malá část těch případů, zhruba 10%. Většinu těch případů spáchá někdo, koho ta dotyčná zná, a což je možná ale ještě víc zraňující, že je to vlastně někdo, koho jste měli důvěru a kdo ji zradil. V polovině případů je to partner nebo manžel a děje se to prostě normálně doma, ležíte v posteli a, a pak dojde k tomu, že s váma váš partner má sex, přestože vy jste jako čtyřikrát řekla ne a ne, nechtěla. Nebo. Uh, uh, Jste někde s přáteli, s přáteli a, a jako jdete spát, a člověk za vám přijde do postele a má s váma sex, přestože vyspíte a je jasný, že ten sex mít nechcete. A, a podobné podobný situace. Mm -hmm. A v případě... jo, pak jsou taky, bohužel časté jsou třeba případy, kdy dochází k nějakému zneužívání dospívajících dcer, a někým z příbuzných a podobně. Mm -hmm. A možná úplně na začátek, co je vlastně sexuální obtěžování? Má to nějakou definici, která by jasně vymezovala, hele, tady už, tady už jdeš za Sexuální obtěžování, tak možná to můžeme jako celý nějak zarámovat, hmm? že hm, gendrově podmíněný násilí, to je násilí, který se někomu děje z toho důvodu, že má nějaký gender. A ten gender je tam důležitý. Tudíž třeba může se to dít někomu, uh, protože je gay a někdo na něj útočí a páchá na něj to násilí. A ta, tou příčinou je to, že je gay. Nebo se to může dít třeba ženám a ten důvod je ale, že to jsou ženy. Není to jenom, byl jsem zrovna na někoho naštvaný a tady ten člověk šel kolem. Mm -hmm. Ten gender je tam důležitý. A do toho genderově podmíněného násilí pak patří nějaký sexuální násilí nebo sexualizovaný násilí, což je možná přesnější termín, protože to sex tam se používá to slovo sex, ale to sexuální násilí, ten termín v nás často vyvolává nějaký pocit, že šlo o sex a o to, že někdo prostě byl nadržený a nemohl to vydržet. Hmm. Což ale není pravda. Většinou je to spíš o tom, že někdo Chtěl týženě nějak dominovat, projevit si svoji vůli, jde o moc v té v situaci, ne o ten sex jako takový. Protože vy když máte neuvěřitelnou chuť na sex, tak si ji většinou to můžete nějak vyřešit masturbací nebo něčím jiným a ne tím, že někomu blížíte. Mm -hmm. um, a to sexualizovaný násilí pak může být mít teda formu obtěžování, anebo přímo uh, třeba znásilnění, což je mnohem závažnější když se podíváme na to obtěžování, tak to je prostě vlastně jakýkoliv chování se sexuálním portextem, který není vítaný tím druhým. Mm -hmm. Což je tam ta důležitá hranice, která může lidi mást. Mm -hmm. Protože když uh, já někoho, když já, když mě plácne můj kluk doma přes zadek, uh, tak to může být vítaný, protože spolu doma laškujem a když podu uh, v baru a nějaký cizí uh, chlap, se kterým jsem předtím nikdy nemluvila, a očividně mě nemů nemůžu o něj mít žádný zájem, Plácne přezadek, tak je to sexuální obtěžování. Mm -hmm. Je to takhle pochopitelnější, že, že tam je jakoby rozdíl v tom kontextu hodně. Jo? Mm -hmm. a, a hranicí je to, že je to nevítaný a že ten druhý člověk předtím nedal žádný signál k tomu, že by o to mohl stát. Když vám váš šéf v práci komentuje, jaký máte prsa, tak je to jako nevhodný kontext, kde prostě člověk, od kterého by něco takového nemělo přijít, to používá vůči svý kolegyni nebo podřízený, která tam není proto, aby s ním navazovala nějaký sexuální vztahy, ale proto, aby tam pracovala. Mm -hmm tam možná jenom přijde trošičku nešťastný to, že jako nevyžádaný nebo, že nedá žádný náznak, že lidi interpretují náznaky různě a může si říct, no, tak ta na mě namrkávala, tak jako neříkám, že ji půjdu pásknout přes zadek, to není můj styl, ale, ale, pro někoho to takhle třeba může vypadat. No proto je důležitý toho druhého vnímat jako a, a, přemýšlet nad tou situací když se chceme s někým seznámit v baru a on na nás pomrkává, tak si s ním pojďme nejdřív popovídat a brát to nějak jako pozvolma a nejít z na to, že uh, jako mu sáhneme na zadek, protože pravděpodobně mrknutí není výzva k sáhnutí na zadek. Ale pokud jste spolu jako... Uh, Strávili už půl večera a protancovali posledních osm songů, tak už můžeme jít čas jako, uh, tomu druhému žádnout prostě Je důležité jít na to postupně a koukat se, jestli ten druhý na to, co děláme, reaguje pozitivně. Mm -hmm. Ve chvíli, kdy vidíme, že nereaguje pozitivně, tak je dobré se nějakým způsobem stáhnout a ověřit si, jestli se ta situace nám zdá tak, jak skutečně je. Mm -hmm. A třeba čekat, jestli ten druhý nevyvine sám nějakou aktivitu, tím, že může být taky víc hrn. Možná se trochu proměňuje i myslím, že se i trošku proměňují ty vztahy v tom, že začíná být víc běžný, že i holky jsou aktivní v rámci toho seznamování a že už to není tak, že by měli kluci odedřít všechnu práci a projevovat tu pozornost, ale že je dobrý jako si všímat, že tu pozornost projevují i ty holky a díky tomu s nás poznáme, že, že to jako dohromady funguje a, a můžeme jít na nějakou další metu, nebo jak to nazvat. Mm -hmm. A Já si zároveň myslím, že se toho není potřeba zase tolik bát, pokud tam není žádný špatný úmysl. Mm -hmm. Ale lidi, kteří někoho jen tak náhodně plácnou pozadku. Um, v klubu jako většinou nečekají, že to povede k tomu, že se seznámíte a strávíte spolu zbytek života. Spíš si prostě jenom na někoho dovolili ho plácnout pozadku, neočekávali od toho jako to seznámení. Zatímco, když s někým skutečně chcete, nemusíte s ním chtít strávit zbytek života, můžete s ním chtít strávit ten večer jenom, mm -hmm. ale když toho druhého člověka berete vážně a nějak s ním jako interagujete, tak si všimnete, že se mu to nelíbí a že jste udělal něco, co se nelíbí, a stačí říct, tak to jsem asi přehnal, moc mě to mrzí, a většinou to stačí. Jakože, když člověk nechtít překročí něčí hranice, tak podle mě stačí se omluvit. A uh, většina žen to považuje za vlastně fajn věc, protože vidí, že ten člověk jako je vnímá. A, a reaguje na to. A já teď hodně mluvím v tom nějakém binárním nastavení mm -hmm. žena a muž, ale tady ty věci se můžou dít i mezi dvěma klukama, nebo mezi dvěma holkama, anebo mm. jako, je to tak, že i ženy můžou obtěžovat muže. Jo, Není to tak častý, ale prostě se to děje. Zrovna tohle si myslím, že má univerzální platnost. Takže jestli jsem to nevnímal správně, tak... A, te, a teď ponechme tu, že přijdu a sáhnu na zadek, ale... Není potřeba se úplně vystresovat, pane Bože, co když teďka se na ní usměju a ono to, ale že zkrátka, dobrý, tak necháme to plnout. A v momentě, kdy, kdy nějak vycejí že jsem to přehnal, tak tak se případně omluvím, je to v pohodě. Přehnal a... jsem to, je to v pohodě, přesně teď nevím, jestli mám pokračovat. Jo. A... Ale jako pokud uh, to, že se na holku usmějete a, a ono z toho stropí povyk, tak možná je jasný na, na znak toho, že tady toto byl dobrý výběr. A zažil jsem lesos, takže <laughs> ještě nevíc. Já mám úplně rozbitý radary na tyhle věci, ale to tady nebudeme otevírat. <laughs> ale mený neurazitelní. Já teď udělám v rozhovoru drobnou odbočku, pokud vás rozhovory u stolu pro tři nebo přednášky večerů na FFUK baví, podpořte mě na herohero.co lomeno neurazitelný. Najdete tam taky dnešní rozhovor v neskrácené délce, bez reklam a o týden dřív než na YouTube. Děkuju, že se díváte a že nekloužete po povrchu. Užijte si rozhovor a pojďme rychle zpátky. Tedovské přednášce, jestli to řeknu správně, tak jste mluvila o tom, že jste dávali dohromady nějakou skupinu, které jste se ptali, co už je začárou, co už není začárou. Protože jste mluvili, že se tam ty lidi úplně neschodli. No, to je. To je... Já nemyslím, že je to problém, ale prostě lidi mají ty hranice jako různě. My jsme právě. Měli jsme nějaký nápad, že zkusíme vyvinout workshop na to, jak někoho zbalit. <laughs> protože to podle mě je to, co spoustu lidí zajímá. A bohužel se na to odpovědi nabízí jenom v rámci nějakých podivných pick-uperských komunit jako, mm, a aktivit, které podle mě jsou problematické, protože dost často pracují s nějakým stereotypem, že když holka říká ne, tak máš dál pokračovat a hmm. zkus na ní být trošku hnusný a ona se pak uh, pak to zabere, což je hrozný. Tak jsme si říkali, že bychom mohli zkusit vymyslet nějaký lepší, lepší způsob, ale bohužel se ukázalo, že lidi jsou tak různý, že se to vlastně nedá moc nějak unifikovat a jako jediná odpověď, co jsme dostali, byla hmm, být pozorný a všímat si toho druhýho prostě, jak reaguje. No. Hmm. A a i s tím, co někdo považoval za obtěžování, to bylo prostě různý, protože někdo je kontaktní, někdo není kontaktní, někomu nevadí, když na ní druhý šahá, a někdo to přesně jako, ne, ne, jako já třeba se neobjímám moc ani se svýma kamarádama třeba. tak pro mě není příjemný, když na mě někdo cizí šahá, někomu je to jedno. A někdo má rád nějaký typ humoru a někdo ne. Mm -hmm. To prostě bohužel nemám na to jednoduchou odpověď. A jak jste zmínila? workshop, jak někoho zbal, jak mi zasvítili oči a pak jste pohrbila no. moje naděje, tak to je... <laughs> Tře třeba, třeba, nevím, třeba se koukají nějaký e, diváci a divačky, který to vymyslejí a, a my na tom rádi budeme participovat pak, ale <laughs> nevím. Taky jste v tom tedy zmínila, že jste se asi taky párkrát dopustila sexuálního obtěžování. Bylo to tak, že jste špatně vyhodnotila tu situaci? Nebo? Jo, no, ale... Tak... <laughs> Nechci nějak omlouvat, ale myslím, že se to stalo více lidem, že prostě člověk neví, uh, nepřemýšlí nad těma věcma tak a, a stát se to prostě může. No. Bohužel, nemělo by, ale je dobré to prostě reflektovat a říct si, že příště už se můžu chovat jinak. Jak vypadá třeba to sexualizované násilí uh, na školách? Nebo to, co třeba řešíte, že za vámi chodí pokud... Uh, nevím, jestli třeba když máte nějaký workshop, tak potom za vámi někdo přijde, vezme si vás stranou v uvozovkách a, a chce s vámi něco otevřít. Nebo... Ta smutná část těch našich workshopů je, že už na těch základkách třeba, my děláme workshopy pro osmáky, devátáky a pro prváky a druháky na středních tak ve všech těchto čtyřech ročnících už se stává, že tam bývají holky, ale někdy i kluci, kteří mají nějakou vlastní zkušenost se znásilněním nebo zneužíváním. Mm -hmm. Proto na tom workshopu my máme vždycky dvě lektorky nebo dva lektory. A jeden je tam proto, aby třeba, když někomu už v části toho workshopu není dobře s ním mohl jít ven a prostě si tam s ním o tom popovídat. A, a stává se, že se prostě v průběhu toho workshopu nebo po něm svěřujou s tím, že nějakou takovou zkušenost mají a chtějí vědět, co s tím můžou dělat, nebo často to chtějí jenom někomu říct. Hmm. To je ta asi nejsmutnější část, což mě jako by hodně, jak to popsat. Přijde mi to hrozně smutný, protože jsou to ještě malí děti, které by mě tyhle zkušenosti prostě mít mě Ale pak přicházejí se všema možnýma různýma dotazama, které jsou někdy humorní a někdy uh, vážný. Um, Třeba chtějí vědět, jak můžou něco říct svýmu partnerovi. Uh, někdy chtějí třeba řešit, uh, že se jim ostatní posmívají, že ještě neměli sex. Mm -hmm. Třeba v covidu, to byl takový zvláštní fenomén, že třeba v covidu, když jsme dělali workshopy online, se často svěřovali s tím, že jsou geové nebo lesbity holky, a že to třeba nikomu... Uh, geové, kluci, lesby holky... Um, s tím, že to třeba nikomu neřekli, nebo že ta třída jako by není úplně otevřená vůči tomu. Takový jako různé věci. Mm -hmm. nebo jestli si můžou koupit kondom, jakože třeba ve 14 si můžete s ty si koupit kondom. občas se ptají na to, jak, fungujou, jak funguje hormonální antikoncepce, jak už vlastně všemožný vše dotazy. A ty, ty humorný? Já, ty... <laughs> si nějaký, můžete... Ty humorný? Já počká, budu přemýšlet. Hmm. Ne, teď vůbec nic nemám nějakou. No, ne, <laughs> třeba, třeba si na něco vzpomenu. Dobře, já jsem se bála jste dělal jít kondom koupit v 19, takže to nechápu, že, ve 14. A přemýšlela jste nad tím, čím to bylo, že zrovna v tom covidu takhle se otevřeli stavidla. Nevím, čím mohlo být to, že se v tom covidu víc jeřve, myslím, že to ale mohlo být trochu tím uspůsobením té platformy, že prostě jako bez tři a půl hodiny v nějakém Zoom callu a je mnohem snažší se v nějakou chvíli odhodlat napsat něco do chatu, mm -hmm. než jakoby osobně se jít na něco zeptat. A jak to vypadá třeba v tom firmním prostředí? Co tam, co tam hodně řešíte? Nebo nevím, jestli taky za vámi chodí lidi, že by se vás vzali stranou... <laughs> No, bohužel i tam chodí vlastně lidi, že by se chtěli na něco zeptat stranou a chtějí řešit třeba nějaké problémy, které v té práci mají, protože my s firmama řešíme nebo snažíme se jim pomáhat vytvářet nějaký bezpečný prostředí, který umí řešit případy sexuálního obtěžování. No, jako téměř v každém prostředí se tady ten fenomén vyskytuje. Se sexuálním obtěžováním má zkušenost a zhruba polovina žen v tom pracovním prostředí asi 40%, často to neumějí vyřešit. Když je to nějaký závažnější, když jsou nějaké závažnější formy toho obtěžování, tak z té práce často odcházejí. A my se snažíme těm firmám vysvětlovat, že prostředí, že jako neexistuje prostředí, kde by ten fenomén vůbec nebyl, nebo nějaký malý příjemný kolektiv, a že. Není špatný přiznat, že tady ten problém máme a umíme ho vyřešit, uh, protože jsou tady firmy, které se chlubí tím, že mají nula případů ročně, mm -hmm. uh, což spíš znamená, že jejich jako mechanizmy na řešení nefungují. A my děláme to, že jim buď pomáháme nastavit nějaké mechanizmy toho, jak to, vyřešovat a ne, jak to řešit, anebo je citlivujeme. Mm -hmm. Pak máme prostě tří a půl hodinový workshop, kde rozebíráme všechny možné situace, které se v té práci můžou stát. Uh, Necháváme ty lidi diskutovat o tom, co si myslí o různých uh, situacích, což může být velmi pestrý. Mm -hmm. um, a pak třeba přicházejí s tím, že přesně tady tu situaci, kterou my jsme popsali, zažili a že nevědí, co s tím mají dělat. A je tam nějaká situace, která třeba vyvolává opravdu hodně. Varu, když to tak řeknu. Třeba jako začínáme tím, že diskutujeme o tom, jestli je v pohodě, když uh, se na Vánočním, to se teď hodí, mm -hmm. když se na Vánočním večírku kolegyně vožere, dělá chlapům návrhy. Aha. A teď jako třeba diskutujeme o tom, jestli je to vhodný nebo nevhodný, jak to vypadá v tom pracovním prostředí, jak se můžou ty lidi cítit. A často se ten kolektiv jako nějak rozpůlí, že někdo má pocit, že tak jsme na večírku, jsme v opilí a každý může dělat, co, co chce. A někdo říká, no ale já jsem jako by tady v loni byla a viděla jsem, že jako na kolegyně tam, na tři kolegyně tady dotíral mm, šéf z vedlejšího oddělení a bylo jim to nepříjemné a nevěděli, co mají dělat, protože byl v opilí a pořád je to ale jejich šéf a nemůžou, nebo necítí se, že by ho mohli poslat s tím do háje. Mm. A nějak se tam vlastně snažíme my vybalancovat a najít nějakou schodu na tom, jestli to chování je nebo není v pohodě a nějak jako, scitlivit skrz ty názory ostatních ten kolektiv v tom, proč to v pořádku být nemusí. A třeba ten můj názor je, že vánoční mm, večírky jsou fajn, ale pořád je to pracovní prostředí, kde je potřeba se snažit uh, zachovat nějaký základy profesionality. No. A je to v těch firmách často právě z té kategorie, že někdo moc tlačí na pilu, i když mu bylo řečeno: Hele, je mi to nepříjemný? Ho, tam je, ta první bariéra je v tom, že v tom pracovním prostředí může být velmi nepříjemný říct: Je mi to nepříjemný, protože mm. to často dělá někdo, kdo formálně má nějakou moc nad váma. A vůči němu se vymezit je prostě náročný. My máme hodně často pocit, že každý by si měl umět svůj problém vyřešit sám a když neřekne ne, tak je to jeho smula a, a přece dám, dám mu facku a vyřeší se to. Ale vy, když si potřebujete vydělat svoji výplatu, máte rádi svoji práci, a, tak to prostě může být velmi náročný, protože se bojíte té reakce. Mm. A někdy to můžete říct a, a stejně to k ničemu není. Mě jenom tak napadlo, ale taková vašková myšlenka, se to pak nevede k tomu, že lidi čekají, že za ně vyřeší problémy nezivkovky. A, e... Já si myslím, že zrovna v tomhle případě by to za ně měl vyřešit jejich zaměstnavatel, který mm -hmm. má mít na starosti to, aby se tam dobře všem pracovalo. A ono to i jako celkově ve chvíli, kdy v tom prostředí začne panovat nějaká nepříjemná atmosféra, tak to pracovní prostředí prostě nevytváří takový výsledek, jaký by mohlo, kdyby se tam lidi cítili dobře. A dlouhodobě to má negativní dopad na ten kolektiv i na ty jednotlivce. Lidi, kteří prostě se setkávají se sexuálním obtěžováním, se pak začnou vyhýbat té práci, jsou často nemocní, ten výkon prostě není takový, jaký by mohl být, kdyby se jim tohle ne ne nedělo. A stejně tak i v tom týmu to může být nepříjemný a ovlivňuje to i práci těch ostatních. Jakože to není jenom o tom, uh, chceme nějak uh, sluníčkářsky, aby se všichni měli dobře, ale chceme i, aby to prostředí fungovalo a podvádělo výkony, které se očekávají. Mm -hmm. Pokud teda ten agresor není zrovna ten zaměstnavatel, pak je to asi špatný. No, pak je to samozřejmě ještě náročnější, zřešitelný pro ten kolektiv. A je to analogická situace z té pozice moci třeba právě, já nevím, vysokoškolský profesor, student, studentka. Nevím, jak moc třeba i na té střední to no, takhle může fungovat. No bohužel to, jako my se setkáváme i s případama ze základek, kdy jako by dochází k tady tomu uh, zneužívání moci. Jak mně přijde důležitý si ukazovat, nebo pořád zvědomovat, že to není uh, někdo nevinně laškoval, ale je to někdo měl nějakou výrazně výhodnější pozici a zneužíval to, protože jako málo kdy uh, obtěžuje někdo teoreticky slabší, nebo kdo by tahal kratší konec toho, kdo je nad ním. Mm -hmm. Že to vždycky dělá někdo, kdo ví, že si to může dovolit a projde mu to. A často ví, že to tak je. A mm -hmm. uh, jaká byla ta otázka. Jestli je to analogické s tou firmou, když právě no, v tom školním prostředí, že je tam nějaká pozice moci. A, a, a tohle to máme přesně jak v těch firmách, tu pozici moci, tak v těch třeba na těch univerzitách, kde m, na tom, jak ten vyučující zhodnotí tu studující m, vysí její další akademický život třeba. Mm -hmm. Teď jste zmínila tu profesionalitu v práci, určitě bychom mohli mluvit o profesionalitě školského prostředí. S na druhou stranu spousta vztahů vzniká v práci, spousta vztahů vzniká mezi učitelem, studentkou, studentem a ty vztahy jsou krásný, dlouhý, naplněný. Tak kde najít nějakou hranici toho? Tak to, je, to, přijde jako, že některé ty vztahy jsou dlouhý, samozřejmě, krásný samozřejmě. a naplněný, ale to na začátku toho vztahu nikdo neví. A? V tom pracovním prostředí se to často dělá tak, a dělají to tak jako větší české firmy nebo firmy působící v Česku, že ve chvíli, kdy vzniká nějaký vztah, tak je důležitý, aby ty lidi spolupracovně jsou třeba na jednom pracovišti, ale nejsou ve stejném oddělení, nejsou v nějaké pozici nadřízená, podřízený, protože to může ovlivňovat fungování toho oddělení nebo té firmy. Hmm. Neměl by uh, partner rozhodovat o platu své partnerky. Jako... Uh, může to vytvářet nějaký nepříjemný pocity v těch kolezích nebo kolegyních, protože v, v tu chvíli nevědí, jako, jak moc fér ty, ty podmínky jsou. Mm -hmm. Takže v těch větších firmách, většinou, když vznikne nějaký vztah, tak se jeden nebo druhý přesune do oddělení tak, aby společně spolupracovali co nejméně. A mm -hmm. myslím, že je to zdraví. A nejenom asi pro ty dva, ale i pro to celé prostředí. No já si taky neumím představit, že bych uh, svýmu partnerovi uh, jako měla vynadat za to, že neuvedl dobře svoji práci v práci. Jako, nechtěla bych si to nosit domů. Jo? Uh, no a, a to je podle mě jako na, tom, v tom, na tom pracovišti, mi to přijde mnohem víc v pohodě, když vznikají ty vztahy, protože to dá nějak řešit a jsou tam dospělí lidi, který už jsou schopný nějak samostatně se rozhodovat a, a vyhodnotit ty případné plusy a minusy toho, že tady do tohohle vztahu uh, jdou. Mm -hmm. I když je podle mě uh, jako třeba problematický, když šéf pravidelně balí svoje podřízené. To je. Jako naprosto nevhodný v tom prostředí. Mm. To, že nějaký vztah náhodou vznikne, je něco jiného. V tom akademickém prostředí nebo na těch univerzitách je to podle mě jiný v tom, že ty studující tam prostě jsou proto, aby studovali a ne proto, aby uh, navazovali vztahy s vyučujícím a jsou mnohem mladší uh, a třeba ještě nemusí úplně dohlížet, jaký konsekvence to může mít mm. a zároveň. Ve chvíli, kdy tam vznikne vztah mezi vyučujícím, který má hodnotit tu studující, tak je to zase jako ne, ne, nepřijatelný, není to fér a je to jako nevhodný. Mm -hmm. um, ta studující se může dostat do situace, kdy třeba by ten vztah chtěla ukončit, ale... Um ale uh, vysí na tom výsledek její hodnocení, její diplomové práce. Setkala jsem se s jednou studující z Česka, která přesně měla takhle vztah s vedoucím její diplomky, a když ten vztah chtěla ukončit, tak ji začal ten člověk vyhrožovat, že um, jako by tu její práci uh, nebo dobře. Mm -hmm. Což je jasný zneužívání moci, ale vedlo k tomu už to, že s ní vůbec začal mít ten vztah. Ve chvíli, kdy s ní začal mít ten vztah, tak by ji okamžitě měl přestat výst její práci. A měl by, mělo by se stát to, že se jako narušejí jakýkoliv uh, možnosti, že by ten člověk ji nějakým způsobem hodnotil. Což ale. Většinou bude tak, že to bude nevýhodný pro tu holku nebo tu studentku, protože ten, která bude muset něco změnit, mm -hmm. uh, jít na jiný seminář nebo něco takového, uh, málo kdy se asi stane, že by ten vyučující, který tam učí, přešel na jinou katedru, aby ji neučil. A, a to vlastně možná není fér z mýho pohledu. Mm -hmm. Pocit, yeah. že lidi mají často pocit takový to jako, že lásce neporučíš, mm. ale jako není to úplně pravda. Když se mi líbí kluk mojí kamarádky, tak si taky umím říct, že to je nevhodný. snažit se s ním navazovat nějaký vztah a nebudu to dělat, protože tady máme nějaký pravidla, který říkají, že s někým nenavazuješ vztahy, pokud jsi dobrá kamarádka. A takhle to podle mě funguje i v tom pracovním, i v tom akademickém prostředí. Když víme, že jako není dobrý navazovat vztahy se svými podřízenými nebo se svými studujícíma, tak se tomu snažíme vyhnout. Mm -hmm. Samozřejmě, že se v nějakém extrémním případě může stát, že začnete chodit s holkou svého kamaráda, ale víme, že to není dobrý a snažíme se tomu vyhnout. Právě nevím, jestli jako společenské je to vnímaný na že balit holku svého kamaráda, to tak nějak asi bych řekl, že většinou. Máme představu, ale že těch pracovních vztahů nebo s tím učitelem, kdo jako třeba ve vysokoškolském prostředí, kdy už pár dva jsou dospělí, takže tam to asi až takový. Nebo nevím, jestli si lidi úplně uvědomují přesně nějakýhle problémy. Byť Podle tam... mě totiž nedohlížejí ty důsledky toho, jakože Jaký máte zkušenosti se vztahma, jo? Ale když se koukám kolem sebe, tak velká část vztahu jako nevyjde a končí špatně. Jako <laughs> když si začnete vztah se svojí studentkou, jak je nějaká pravděpodobnost, že to nebude happy end na, na celý život a že to skončí uh, nepříjemně. A možná je lepší si tady to zažít někde mimo to školní prostředí, ve kterém byste oba pak měli fungovat. Hmm. Ale teda jako fakticky... A ještě, ještě je podle mě jako zásadní rozdíl v tom, že se prostě fakt může stát, že se dva lidi do sebe zamilují, ale ty problémy na těch vysokých školách jsou často v tom, že ti vyučující nenavazují dlouhodobý vztahy s těma studentkama, ale že s nimi mají nějaký krátkodobý uh, vztahy a jako používají to, tu školu jako nějaký Tinder, podle mě. Aha. A Protože podle mě, jako když se za, zamenujete šestkrát za semestr, tak už je to uh, do studentky, tak je to podle mě trochu napováženou. Zvlášť třeba tělocvikáři mají takovou veselou reputaci. Nechci tady někoho ostrakizovat, ale... <laughs> mají na to speciální chatky a tak. Speciální no. chatky a většinou jsou fyzicky na tom dobře. Ale teda... A to jsme ještě jako by na vysokých školách, jo? Mm -hmm. uh... Kde je to podle mě nevhodný, ale aspoň už jsou ty lidi dospělí. A pak máme střední školy, kde je to za mě už jako naprosto nepřijatelné, aby hmm. vyučující navazovali vztahy s 16-letýma žačkama. Nebo můžou být i případy, kdy prostě učitelky navazují vztahy se svými studentama. A jako už úplně pro mě naprosto nepochopitelný když se tohle to stane na základce. Prostě... 15-letá holka podle mě jako rozhodně není někdo, s kým by měl vyučující navazovat vztah. A je to pro vás nepochopitelné z obou stran? Nebo z toho vyučující? Je, z, z té strany těch, těch studujících to pro mě pochopitelné je, samozřejmě protože uh, ten člověk je pro nějaká autorita, může ho obdivovat, jaký mají zkušenosti se vztahama. Jako... No ale teda někoho fakticky vydírat uh, přes diplomku, že si to skončíš, tak ti... Je, už takový dost mrzký. Teda, no, je to, je to smutný. Je to smutný. Když jste na to vysokoškolské prostředí, tak mě to navedlo na to, že mě fascinuje, že jednou začne vždycky vyplavit někde nějaký skandál sexuálního obtěžování a není tak pozoruhodný na tom, teď to bude těžké, že se v tom vyžívám, ale není pro mě tak pozoruhodný to, že něco takového vyplavé, ale že pak všichni říkají, no ty to všichni věděli už dávno. Jako, jak je možné, že se něco takového udrží v chodu, když to řeknu blbě, tak dlouho? Hmm, no, uh, já doufám, že se to bude proměňovat. Že hmm. To už nebude tak, že by to vydrželo tak dlouho. I to, že o tom dneska tady debatujeme, podle mě přispívá k tomu, že ty věci už se nebudou tak dlouho přehlíženy. A nějakou dobu jsme ale měli nějakou vyšší toleranci vůči tady tomu typu chování. Um, nikdo to nechtěl řešit. Třeba na těch univerzitách uh, nebo i v tom pracovním prostředí je to dost často tak, že to i někdo oznamuje, ale ty lidi v těch rozhodovacích pozicích k tomu nepřikládají dostatečnou pozornost a mají pocit, že to není tak závažný. Tady ten vyučující je přece skvělý pedagog, tak no, tak ten má nějaký prostě, co no, tak... Techtle. Techtle, no, tak asi mu ty holky lezou do postele sami a, a prostě to přehlížej. A, a ostatní se k tomu dostatečně asertivně nepostaví, což mi přijde smutný, jakože to okolí by podle mě... tam. Nejdůležitější roli podle mě v těchto případech se hrává to okolí, které by mělo vymezovat ty hranice a říkat prostě: Franto, ty tady učíš a mě to, co děláš, přijde naprosto nevhodný, nedělej to. Mm -hmm. Myslím, že by si to ty lidi časem rozmysleli, když by viděli, že to odstotní skutečně odsuzují. Měli bychom na ten seznam vyučovaných předmětů v uvozovkách přihodit i tu asertivitu? To bychom určitě měli, protože to není jednoduchý. Hmm. A není jednoduchý ukazovat svoje postoje, které nejsou možná ještě třeba všema přijímaný. Třeba právě v tom, té problematice sexuálního obtěžování, když se lidi vůči tomu vymezejí, tak dost často jim někdo řekne, že nerozumějí legraci, ale vždy to byla jenom sranda. A to si ustát, jako není jednoduchý. No? Hmm. Bejt ten, kdo jakoby kazí zábavu, protože to je přece, přece úplně v pohodě. A může v tom hrát roli i to, že těžko přijímáme odmítnutí, nebo že moc neumíme zpracovávat odmítnutí? No to je důležitá součást toho mm. umět přijmout odmítnutí a vědět, že to, že nás někdo odmítá, jako nic nevypovídá nezbytně nutně o nás. Třeba tohle je jedna z věcí, kterou my jsme vyvinuli takové metodiky pro vyučující, jak učit sexuální výchovu a teď víme nějaký týkající se vztahů o rozchodu a tohle to je třeba jedna z věcí, kterou jsme se tam pokusili akcentovat, protože mi to přijde velmi důležitý, obzvlášť nejenom u dospělých, ale u mladých lidí to odmítnutí je podle mě jako braný hrozně vážně, že to mm -hmm. přece znamená, že já nejsem dost dobrý, když někdo odmítl. Ale to přece vůbec není pravda. To je jenom, že to zrovna nebyl ten správný meč, ale Mm -hmm. uh, a to je samozřejmě smutný, když se vám někdo líbí, ale neznamená to, že nejsme dost dobrý. No. Mm -hmm. no, jako člověk, který s tímhle bojoval 20 let a ještě pořád bojuje, tak taky by se mi to hodilo. <laughs> Mně by se to určitě taky hodilo, kdyby mi to někdo řekl o, o sedmý třídě a ne, mm. nemusela jsem se to učit tady někde o, před třicítkou. V volných podmínkách. <laughs> <laughs> mm. Vy se věnujete boření mýtů, já, protože spousta těch mítů a protiargumentů zazněla v jiných rozhovorech, tak to jsem úplně přenášet nechci, ale třeba když to, co už tady padlo, tak když holka říká ne, myslím ano, kde se tyhle ty věci berou? Já si to třeba pamatuju z popkultury, jakože mm -hmm. jsou filmy, kde takhle začíná romantický nebo sexuální vztah holka říká ne a pak najednou se ukáže, že to chtěla. Nebo je to tak jako, je to hodně rozšířený, říká se to, ale myslím, že už jsme dál. <laughs> Když se a, no, jako, abych nebyla úplně černobílá, jako myslím, že jsou holky, které pořád říkají, protože si myslí, že nemůžou ukázat, že něco chtějí. Jako, myslím, že to částečně samozřejmě jsou... Teď se do toho zapletla. Ono to, že holka říká ne a myslí ano, souvisí s nějakou představou, že holky mají být cudný a nemůžou říkat ano. Protože kdyby otevřeně říkali, že se chtějí sex, tak budou považovaný za moc lehký, promiskuitní, moc snadno dostupný. Tak jsem si v prvním okamžiku řekl, tak to jsem za život spáchal asi tak 600 znásilnění. Trošku mě zaviděsilo. Tam mě teda taky. <laughs> Upřímně se už stalo, že mi jeden kluk řekl, že uh, jsem už moc vapila a že počkáme na ráno. Uh -huh. Mě to nepotěšilo. Já jsem si říkal, tady prostě. Vlastně. <laughs> <laughs> Pro tohle jsme to tady budovali. Styděli se, protože ty věci neužívali, protože si mysleli, že, že, sex musí dělat nějakým způsobem, který možná viděli někde v pornu, nebo si mysleli, že takhle to má každý rád. Protože lidi se snaží nějakým způsobem si vysvětlit, že jim by se něco takového přece nemohlo stát. Což spočívá v tom, že oni se snaží zjistit, co ten člověk, který mu se to stalo, dělal špatně. No, ten odčímané vlastní to je asi nejčastější zápletka v pornu. Jsou na to i studie, je to zajímavý. Ale kde se to vzalo? Jak mě vždycky zajímá, kde se vezmou tyhle trendy? To třeba před deseti lety ještě nebylo. Si tam sdílej svoje zážitky, třeba jak to řekli svýmu klukovi. To, že má někdo erekci, nemusí nutně znamenat, že chce mít sex. Jestli já jsem dneska večer chtěla mít sex a ráno jsem si říkala, Ježíši Maria, co to bylo za člověka, tak tohle jsem pak nechtěla, tak... Mm. To není znásilnění, já nemůžu si to rozmyslet. Mm. Potom. Já i rozumím, že někdo takovou otázku může klást, ale je dobrý, aby věděl, že to fakt není vhodný v tu chvíli. No, tak ty, ty už mě nemáš rád, já se ti nelíbím, ty mě podvádíš a vlastně jako takovýmhle nátlakem, kdy tomu partnerovi jako začne tvrdit, že pokud s ní teď nebude mít sex, tak je to jasný důkaz toho, že podvádí ho vlastně donutí k tomu mít ten sex. Já si nezbytně nutně nemusím, že všechno znásilnění musí být hlášený na policii. Já bych nechtěla, abychom zbytečně vyvolávali někým pocit, že byl znásilněný, pokud si to sám nemyslí. Třeba když spoláháte uh, autonehodu s Alkoholem v krvi, tak je to přitěžující okolnost. A přijde mi hrozně zvláštní, že u případů sexuálního násilí máme pocit, že ten alkohol to omlouvá. No jasně, proto my říkáme pořád, že ten papír je úplně k ničemu. No, tak to je dobře. No, to <laughs> Před 30 lety bylo prostě standardem, že je vám 20, tak si vezmete někoho, kdo na vás byl, a s ním budete mít ty děti. Jako nemůžete se pokaždý, když vám někdo svěří, že byl znásilněný, prostě na tři hodiny z toho být vyřízený. Mě překvapuje, že říká, že je hrozně mrzí, že některé věci nevěděli dřív, no, že by si tím hmm. ušetřili spoustu nějakého trápení. A to může být i taková jako jednoduchá věc, jako třeba sex.